jo, dobrý večer. Já bych vás teda všechny chtěla ještě takhle znovu tady přivítat na takovém zakončovacím panelu Dnu antikapitalismu 2022. Sáhneme to vlastně k té praxi, čili vlastně co můžeme dělat my tady v České republice, jak můžeme bojovat tady doma. A já teda jako první představím naše dva panelisty. První je Joe Grim Feinberg, který teda tady zastupuje časopis Kontradikce. A potom Eva Dolejšová, která je z organizace Krysa, což je platforma pro kritickou sociální práci. Jo, kritická sociální akce. Dobře, první teda dám Joeovi slovo. Jsme v situaci, kdy vidíme, jak už to vlastně v anotaci tohoto panelu byly nastíněné dvě velké odpovědi na krize, které vidíme v dnešní společnosti, a hlavní bychom mohli nazvat neoliberální, a to je v zásadě přístup dnešní vlády, což myslím, že může to vypadat poměrně umírněné na začátku, že první fáze může spočívat jenom v tom, že politické síly nechávají umřít ty staré jistoty, které byly vybojované v minulosti, a nemusí vystupovat až tak silně jako radikální bořec starých řádů, jak dělali třeba za Nečasovy vlády nebo dřívější neoliberální politické generace. Teď třeba inflace dělá mnoho, co nemusí tím pádem hned dělat zaměstnavatele nebo vláda, protože už inflace snižuje mzdy a snižuje rozpočty i bez toho, i dřív než vláda prohláší, že bude nějaké radikální snižování. Ještě tím, že se už proběhla neoliberalizace státu, mnoho rozpočtových položek jsou takové nejasné, že člověk hned si nevšimne, když třeba se v nějaké grantové agentuře se snižuje počet grantů nebo se snižuje výška víc grantů, takže fakticky se škrtá ve sférách. Já to znám hlavně ze sfér vědy a kultury, ale předpokládám, že se to dělá i v jiných sférách, kromě obrany. Ale vidíme, že zatím vláda nevystupuje velmi v médiích s velkými prohlášeními, že musíme hodně radikálně škrtat. Spíš předpokládám, nebo aspoň předpovídám, a uvidíme, jak to bude, že až se krize víc a dál bude prohlubovat, a můžeme počítat s tím, že bude, protože žádné protikrizové opatření v zásadě nejsou, tak že to bude příležitost pro to, aby vláda mohla pak vystoupit s tím, že už je to vážné, musíme teď udělat vážné kroky, které by byly chtěli udělat i tak. No, to je asi v zásadě velmi v obecných rysech. Ta vládní politika, můžeme mluvit ještě později o rozložení sil uvnitř vlády, protože je to samozřejmě slepenec, ale to je většinová pozice v dnešní vládě. Menšinová pozice uvnitř vlády a samozřejmě ještě silnější mimo vládu by byla taková snědlá nebo přímo hnědá odpověď na krizi, která by mohla být aktivnější než tu první fázi neoliberální reakce a by vystupovala už od začátku s nějakým požadavkem, že musíme něco dělat proti krizi, ale ten požadavek by nebylo obvinění sociálního systému nebo skutečných ekonomických příčin, ale by byla a už je u některých aktérů obviňování
personifikovaných částí společnosti, že na vině jsou tyto lidi nebo tento typ lidí, přistěhovalci nebo občané, kteří jsou nenormativní, nechtějí pracovat, intelektuálové jako já, kteří si nic produktivního neděláme a podobně. A potom zase, když ta krize se prohlubuje, a může ještě stupňovat retorikou, až radikálnější opatření navrhne. A jak jsem říkal, vidíme už uvnitř vlády velká neoliberální, liberálně otevřeně, nebo explicitně liberálně konzervativní většina, ale sice teď trochu tiší, ale myslím, že dost silná tendence uvnitř těch vládních sil, zejména uvnitř ODS, je ta reakční, národně konzervativní, protiimigrantská, řekněme, znědla menšina, která může se vrátit tak, jak bylo před 5-7 lety uvnitř těch stran. A máme velmi málo, řekněme, středo nebo mírně levicově liberální menšinu pirátů, kterých roli bychom mohli diskutovat, ale vlastně v současnosti je otázka, nakolik jsou vůbec důležití v tom momentálním složení sil. Ale třeba někdo by mohl mít být toho názoru, že piráti ještě povstanou, nebo je možné, že v zákulisích skutečně brzdí dnešní vládu a musíme s tím nějak počítat třeba. Ale zároveň tím, že jsou tak slabí, aspoň explicitně a málo je jich slyšet, to aspoň otevírá prostor pro skutečnou alternativu levicovou. A tak teda nastává otázka, co by byla a co má být levicová reakce na krizi. Asi nic úplně nového neřeknu, když mluvím, že na ekonomickou krizi máme reagovat důrazem na platy a na bydlení, jako inflace přímo souvisí s platy a je to klasické levicové téma, které teď bude v popředí každého pracujícího člověka, který může na to myslet a může tento požadavek ho oslovit. Takže myslím, že vlastně i klasická ekonomická levice bude mít tu výhodu a nemusí se bát o tom mluvit, jak třeba v nějaké jiném momentu, když to vypadalo nějak zastarele mluvit o dělnicích v naší postmoderní společnosti, ale prostě každý v mainstreamových médiích bude řešit inflaci a to fakticky znamená, že řeší platy. A samozřejmě taky máme energetickou krizi, která souvisí už s dlouhou probíhající klimatickou krizi, ale taky s válkou na Ukrajině. Tak máme různé ekologické programy a můžeme navrhovat, ale myslím, že aspoň můj návrh by byl, že bychom mohli skutečně víc a víc zdůrazňovat pozitivní vizi. To je to, co vlastně ne, že by chybělo z levicových programů, ale chybí často z mediálního obrazu environmentalismu, jako že to znamená, že musíme jen méně dělat věci, které chceme dělat. Méně musíme řídit autem, méně musíme konzumovat věci, které máme rádi, méně musíme topit a tak dále, ale myslím, že levicový program může mluvit o tom, co budeme mít navíc. Můžeme mít lepší dopravní infrastrukturu, můžeme mít autobusy a vlaky do každé vesnice,
tak, aby ne, aby člověk musel morálně se vnucovat, aby nejel autem, ale aby člověku nechtěl jezdit autem, protože bude praktičtější jet MHD a jet mezi městy a mezi vesnicemi a jiným prostředím a tak dále. A vybudovat jiné zdroje jako něco, co skutečně bude pozitivní. A umíme to dělat radikálnější a tím pádem imaginativnějším způsobem, než to vidíme v typických liberálních obrazech, jak má vypadat zelené dohody, i když myslím, že oproti starému systému nějaká jako zelený kapitalismus je méně špatný, ale přece to není až tak velká změna pro život lidí, když se občas staví nějaký nový rychlovlak, ale se nemění standardní systém životu a prostě města vypadají podobně jak předtím a my můžeme skutečně říct, že bude víc parků ve městě, budou ulice příjemnější, bude víc místa, aby člověk chodil na procházku a ve vesnicích bude větší dostupnost infrastruktury a můžeme tvořit tento obraz a může to být skutečně přitažlivý obraz, že lidi něco dostanou a ne že lidi něco ztratí. A jo, tak ještě je válečná krize a ta válka je hrozná samo o sobě, to je bez debaty. Válka je taky velmi problematické pro levici, protože hned lidi museli reagovat na situaci, termíny této situaci nebyly dané tak, jak my bychom byli chtěli. Nebyla situace, o které jsme měli jako levice hotovo odpověď, pokud jsme chtěli kritizovat velké imperiální struktury západu i východu, ale najednou byla invaze jedné země a ta země sice měla hodně problémů, ale ta země sama o sobě, to nebyla válka mezi Ruskem a NATO, ale invaze Ukrajiny. Tak levice musela odpovědět na to a dodnes je mnoho nepříjemných debat mezi lidmi, kteří buď jsou tak proti NATO, že jim je proti vůli, jak podporovat podporu Ukrajiny, nebo na druhé straně lidi, kteří jsou tak proti invazi, že musí nějak se smířit s tím, že přijímáme legitimnost vojenské podpory NATO a toho odporu na Ukrajině. Takže já jenom chci říct, že pokud se pohybujeme v těchto termínech, je to velmi komplikované, jsou to důležité otázky, na které každý musí mít nějakou odpověď, ale myslím, že zase levice může jít i za tím a může mít program, který ani liberální, ani nacionalistické strany, ani šovinisti západu a východu nemají, a to je vize nového světového řádu, který by měl vzniknout po válce. A jako východ z války nemusí být, že vyhraje západ proti východu nebo podobně, ale můžeme nastavit vizi světa, kde země nemusí nastoupit do jedného nebo druhého bloku, aby byl suverénní země, kterou nikdo nemá právo vstoupit vojensky, a že prostě může být garantovaný mír všech zemí a nejen těch, které jsou v našem bloku a které mají nějaké speciální dohody, které často jsou vykořisťovatelské a musí ta země
nějak vykoupit tu vojenskou obranu a podobně. Můžeme přijít s lepší vizi než jiní lidi, než jiné politické síly. A ještě posledně je uprchlická krize, která my můžeme samozřejmě poukazovat na pokrytectví těch politiků, kteří byli tvrdě proti každému uprchlíkovi před 7 lety a teď z ničeho nic 500 tisíc uprchlíků není problém. Můžeme konstatovat, že je to pokrytectví, ale zároveň můžeme to využít tak, že prostě dokázali, že vlastně přijímat lidi v nouzi není až tak nemožné a že můžeme na tom postavit nové požadavky pro do budoucna, aby zevšeobecňovali tyto krásné řeči, které každý politik měl teď. Můžeme jim připomenout, když bude další uprchlická takzvaná vlna, že to jste řekli teď a tenkrát a teď můžete dodržovat slovo, že prostě zvládneme to a že můžeme být, že uprchlíci nejsou našimi nepřáteli. A, no, tak to můžeme vypracovat nejlepší možný program, ale důležité je, jak budeme mluvit s lidma, ale ještě důležitější je, jak budeme organizovat, co jako já jako intelektuál nevyřeším problémy organizace, ale aspoň myslím, že můžem diskutovat strategie a taktiky a máme aspoň, taky bych řekl, že máme na levici je to nevýhoda, že nemáme žádné velké silné politické strany v současnosti, ale je to i výhoda, že my musíme dělat to, co ty etablované strany nemusí dělat a že my musíme organizovat lidi z dola, protože jinak to nejde a výsledek může být silnější než nějaká mediální kampaň, která nějaký boháč se rozhodne, že chce do politiky a si koupí nějaké billboardy a vyhraje třeba volby, ale nemá tu infrastrukturu na delší dobu. Pokud levice se organizuje a vyhraje 5% ve volbách, to může mít dlouhodobý výsledek, který jiná strana nedosáhne, i když vyhraje 20%, pokud to je jenom volební úspěch. Ale taky musíme myslet na to, jak by ty různé samostatné reakce na samostatné krize, jak je sjednocovat, jak vytvořit nové politické postavy z těch různých aktivistických skupin a profesních skupin odborů, jak je postupně sjednocovat a vytvořit nový příběh, který bude o tom, jak můžeme skutečně najít lepší, adekvatnější odpověď na ty krize. Tak jo, asi bych tím zatím ukončil. Jo, tak děkuju moc krát a rovnou teda předávám slovo Evě. No, já taky děkuju za pozvání. Jsem ráda, že jsem mohla přijít za kritickou sociální akci. My aktuálně děláme si takový mikrovýzkum. Vytvořili jsme vlastně dotazník, kde se ptáme lidí na jenom jednoduché to tři otázky. Vlastně na pohlaví, ptáme se na věk a ptáme se na to, jak vypadá jejich dno, protože vláda tvrdí tedy, že nenechá nikoho padnout na dno. Zatím to tak nevypadá, protože když se to veme kolem a kolem, tak ta činnost je vysloveně nula. A tak jsme se ptali lidí, jak vypadá jejich dno. Kvantitativně nám z toho zatím nevypadlo nic velkého, ale kvalitativně tam máme několik zajímavých příběhů, které jsou to na hraně, to vlastně to poměrně obsáhlý kazuistiky, jak lidi na tom jsou. Co z toho vypadává zatím za nějaká data? V
první řadě, že ta krize, v který se ty lidi nacházejí, to tak je vleklá. To opravdu to nepřišla s tím, to, že by se odehrálo něco na Ukrajině, začala růst inflace, byly problémy s energiemi. Ta krize to už dávno byla, akorát teďko vyhřezla daleko silněji, ale ty lidi se s tím potýkají roky. Když se podívám, vy to nemůžete vidět, protože je to hrozně malý, ale mám tady vlastně graf, který vytvořil Výzkumný ústav práce a sociálních věcí a srovnává vlastně v křivkách tak, jak od začátku 90. let, v jakém poměru růstla průměrná mzda, jak vůči ní rostla minimální mzda a jakým způsobem rostla výše životního minima, na které jsou vázané i dávky, které teda to, aby měly být nějakou záchytnou sítí pro lidi, kteří z nějakého důvodu jsou ohroženi chudobou, existenčními problémy. Průměrná mzda roste, minimální mzda ne tolik. Co se týče toho životního minima, my se vlastně nacházíme od 90. let to tam, kde jsme byli. Jakože v 90. letech, to v roce 91, životní minimum bylo něco kolem 2000. Teď jsme na 4. Je to obrovský nepoměr. Dřív vlastně životní minimum představovalo to vlastně téměř to stejný jako minimální mzdu. Dneska se ty nůžky tak rozevřely, z toho se nedá být. Od tady do toho se pak odvíjí ten systém dávek, protože řada z nich je testovaných a navázaných to právě na tady ta čísla. A lidi tím systémem propadávají i z jiných důvodů, protože to občas není vůbec jednoduchý se některých těch dávek dobrat. Jsou hrozně složitý, stigmatizující, potřebujete dodat hromady věcí a papíru, děláte vlastně administrativní práci za stát, protože to ten není schopen nakládat z daty, které má to lidé sebrané. A lidi tím pádem nemají solidní mzdy, nemají ani ty dávky, které by teda měly mít, když nemají solidní mzdy a nemůžou vyžít. Nemají bydlení, protože u nás je majetková chudoba a propadávají tím sítem dlouhodobě. Druhá věc, která se z toho výzkumu ukázala, je to, že co se vláda snaží to odmávnout, to tak nějak dlouhodobě s tímto, že přece máme nějakou morálku a je potřeba se uskromňovat a chápat situaci, že je válka. OK, to ty lidi jsou to docela zdrženliví v nějakých nenávistných projevech, aspoň co jsme zatím koukali. Když jsem se dívala na vyjádření Kateřiny Smejkalové, která teďko dělala to výzkum o tom, jakou výši by měla mít vlastně minimální důstojná mzda, tak vlastně reflektovala to stejné, to, že ty lidi chápou to, že je potřeba pomáhat, ale prostě tu frustraci a údiv to nad tím, proč najednou směrem to k uprchlíkům, aspoň podle toho, co se prezentuje v médiích, to tak je možné dělat kroky, to proč je možný to hledat ubytování, jak je možný to, že najednou lze vystřelit to vlastně plošně to příspěvek to tomu, kdo přijde. Proč to nešlo doteď a proč to vlastně dál nejde to, ačkoliv na ty lidi to dopadá to, ta krize mnohdy úplně stejně, kromě těch teda traumat, které to fakt nepodceňuju, a různých přidružených věcí, ale ekonomicky to stejně to jako na ty lidi, kteří utíkají pryč. Takže jsou to naštvaní a nutně se dá to očekávat to, že vláda, která se asi znáší to pořád to na nějakém svým ideologickém to obláčku, to kdy naprosto neposlouchá to ani organizace, to, které dlouhodobě to prosazovaly to nějaký neoliberální mantry, jako je Měnový fond a to Světová banka, které to taky už vidí to, že to není co stane, to tady se jde to pořád nějaký 90-kový skanzen s tím, že to vlastně to byl kroky se přijímají to naprosto překotně to a nějak podivně nechceme to dávat plošné příspěvky, najednou to tady přistane to jako z čisté jasna to jednorázová dávka 5000 to, která je to jako k ničemu to, nikdo neví, jak se bude procesovat a tak a to je vlastně to asi jako všechno, co se stalo. A v
takové situace se nacházíme. Já bych mohla mluvit to podrobněji to o tom, to, jak to vypadá třeba s tím, to, že vlastně to vládní strany to se chlubily, to, jakým způsobem zvedaly teda nějak ty dávky, to, což prostě není pravda. Nebo respektive nenašli jsme jedinou, která by skutečně rostla. To u některých rostlo to množství těch lidí, které je pobírají právě v návaznosti na to, že byla teda to nějakým způsobem valorizováno to životní minimum, což prostě je z zákona to jako povinnost, nebo je to nějaká to zákona to jako volba, to ještě teda, aby nerostlo to vzhledem k tomu, kde jsme. Ale jinak to ke zvýšení vlastně nedošlo to v žádném to z těch případů to. Jediné, co se stalo, že vlastně víc lidí teda na ty dávky došáhne, některé věci to, tak se naopak ještě víc zkomplikovaly. Jenom bych tady třeba to odcitovala, to, co řeší spousta lidí, kteří jsou disabled, to, který mají to nějakou formu postižení, že byl to vlastně navýšen příspěvek na péči, to bylo loňský rok. A zároveň ale došlo to ke zvýšení stropu cen pečovatelských a asistenčních služeb, to v rozsahu toho od 4 až do nějakých 20%. Takže postižením ve čtvrtém stupni, kteří ale nevyužívají pobytové služby, zároveň nevzrostl to příspěvek na nějakých aktuálních 19 200 to a můžou si dovolit ještě míň vlastně hodin péče, než tomu bylo minulý rok. Byť se to teda to tváří to, že něco to rostlo to, tak jako ne pro všechny a není to zdaleka tak jednoduchý. My jsme se bavili, já jsem kromě toho, to, že jsem teda členkou Krysy, tak jsem členkou i odboru Alice. Jo, ta odborová práce, to je asi jednou z cest, když se podíváme zpětně vlastně v situaci, v jaké jsou například sociální služby, na kterých to v současnosti celá ta krize do velké míry visí, tak byly i učitelé, byly i zdravotní sestry. Krz iniciativu zdravotních sester o tom, že se i o učitelských mzdách to začalo víc mluvit, tak tam došlo poměrně zásadnímu zlepšení. Myslím, že sociální služby jsou na řadě. Nějaké drobné bitvy už se podařilo vybojovat, například v Jihlavském Alzheimer centru, které součástí toho, mám pocit, toho taky nějakého řetězce, jak už ty Alzheimer centra bývají, tak se povedlo vybojovat vlastně nějakou kolektivní smlouvu, založit odbory na pracovišti a vlastně zaměstnankyně a zaměstnanci tak si vyjednali lepší podmínky. Problém podle nás je, že u nás je v odborech organizovaných 12% lidí, to, což není mnoho. A myslím si, že kromě toho, že se pořád na odbory kouká jako na nějaký komunistický přežitek, kvůli kterému jezdíte, nebo díky kterému jezdíte levněji na dovolenou a dál to nemá žádný význam, tak je problém i ten, že lidi dost často pracují v takových pracovních podmínkách, to, kdy vlastně nedává smysl nebo není jak to do těch odborů vstoupit. Jo, spousta lidí to tak má nakumulovaných to několik úvazků, kde dělají to, jakože OSVČ to pracují na švarc, pracují to v prekérních pozicích, to, kde vlastně jak to udělat, to je problém. Navíc máme nezanedbatelnou část lidí, kteří ani pracovat nemůžou to a nějakým způsobem by měli mít možnost zvednout ten svůj hlas a těžko teda asi přes odbory. Dávalo by nám smysl, že vlastně k tomu odborovému organizování by se mělo nějakým způsobem navazovat i komunitní organizování, tyhle věci by se měly podávat ruce. Konkrétně u nás třeba v tom sociálu, a protože jsem je sociální pracovnice nebo pracovnice v sociálních službách, spíš, že by dávalo smysl akcentovat odborovou činnost jako něco, co není jenom o tom, že ten nevděčný zaměstnanec potřebuje prostě zvedat to nějakou životní úroveň pro sebe, ale že je to vlastně věc, která prospívá všem zúčastněným. Že je to vlastně věc, to, která zlepšuje kvalitu té práce, kvalitu těch služeb, který člověk odvádí za tu mzdu. Dávalo by smysl
oslovovat vlastně i ty klienty, ty lidi, kteří s námi pracují, aby nás prostě v tom stav, je to hloupý, jo, to z toho mála energie, která jim prostě zbývá, z toho mála času, který jim zbývá, aby se nějakým způsobem k nám přidali, aby vlastně podpořili to, tu společnou věc. Oslovovat celý komunity, který k tomu mají kolikrát to taky říct, co tohle to je asi nějaká ta představa, co by se dalo dělat. Neumím si moc nějak představit, ale asi mám malou míru imaginace, že by se teďko dalo to řešit něco z vrchu a jak říkal Joe, to bude muset začít prostě to pracovat to nějak ze spoda, to vytvářet to nějaký pevnější sítě, to grassroot hnutí, který tady máme. Jakým způsobem, toť otázka, no. Ještě mě napadlo, že jsem tu měla nějaký poznámky, co se týče toho uprchlíku, protože mi to přijde důležitý, je to vlastně to nějaká to jako expozice, na který se nám tady odehrává to, ten pád, to jako na to sociální dno. Jo, vypadá to zvenku to hrozně pěkně, lidi pomáhají, vláda to už se nestaví, to vysloveně to je jako fašisticky k jakýkoliv možnosti to, že by prostě někdo to nohou přelezl to státní hranici, ale vlastně to ty struktury zůstaly stejný. Je to hrozně vidět, jakým způsobem třeba nadále to funguje ministerstvo vnitra, který má vlastně to pod svou gescí správu uprchlických zařízení, to vlastně zřizování asistenčních center a tak. Dál prostě to pod tím probublává to, co se tu pěstovalo 20 let, to rasismus, segregace, Romové jsou ve velkém to lifrovaný do detenčních center, to vlastně nucený to odcházet do nějakých jiných přátelštějších zemí. Případně přespávají prostě po stovkách to tady na nádraží, protože se pro ně nedá najít vhodný ubytování a protože prostě to doteď neexistuje. Jo, to měl by ho dělat ministr vnitra, ale nedělá to vlastně. Máme koordinátora, který nekoordinuje. Celá ta věc, to se jede to tak nějak nadivoko. Všechno to visí opět to na bedrech nezisku, visí to na bedrech sociálních služeb, visí to na bedrech dobrovolníků, který se tam melou, jak je napadne a do toho jim prostě ministerstvo vnitra ta hází pod nohy klacky. A výsledky to jsou prostě to takový, jaký jsou. V KACPU to prostě neumí řešit ubytování. Pro program pomoci zvláště zranitelným osobám a skupinám osob z důvodu odlišného sociokulturního prostředí, tak se to opravdu jmenuje, tak funguje místo toho, aby lidi, kteří mají nějaký special needs, to nějaký potřeby, to navíc, místo toho, aby byli podpořeni, to, tak jsou přesně to jako segregovaný, to vytipovaný, to na odpis, to vzniká to vlastně skupina uprchlíků druhého řádu, s kterými nikdo nepočítá, protože pravděpodobně nebudou schopni zapojit se úplně snadno na pracovní trh. Je vtipný, že jsou to vlastně všichni, jo? Protože to prchají matky s dětma a i ty mají speciální potřeby, jako například, když teda půjdou někam pracovat, kam dají děti. Nikdo neví. Myslím si, že tohleto se bohužel asi bude stupňovat to, že si to vyžereme do horškého konce, že prostě začnou to problémy, protože se naprosto nepočítá s nějakým střednědobým plánem, co s těmi lidmi. Jakože většina těch plánů je do konce června. To je jako tristní, to, ty lidi tu budou dlouho, to budou potřebovat nějakou následnou pomoc i kvůli traumatům, která si přinášejí zdravotním problémům a tak. Není nic, nikdo s tím nepočítá, nebo o tom aspoň nevíme to, ale asi bychom si toho všimli, protože se tím tam fakt zaobíráme. Takže jsme opravdu to zvědaví. Zároveň ty dobrovolníci to už nevydrží dlouho, sociální služby to zase za současných podmínek nevydrží dlouho
a místní jako chudí to taky nevydrží dlouho a je otázka času to, kdy to pnutí teda doroste to nějaké hranice. Je to ještě brzo a myslím, že se nemusíme vzdávat, že ještě se toho dá hodně, hodně do té doby rozehrát a zvrátit. Tak děkuju moc za oba příspěvky. Dvě věci mě napadly během tvé řeči. Jedna věc je z toho konce, že myslím, že můžeme taky právě z toho, jak se řeší situace uprchlíků, můžeme taky přijít s jiným programem, že to, že právě všechno dělá, nebo se spoléhá na dobrovolnicích, není to dlouhodobé řešení, ale právě v situaci, kdy se očekává, že bude ekonomická krize, to může být vlastně vláda nebo stát by mohl platit lidem, aby dělali ty věci a to by mohly být dobře placené práce a to by mohlo být součástí širšího programu, aby se hospodářství restartovalo. A druhá věc taky ohledně odboru. A osobně si myslím, že bychom mohli v České republice využívat odbory v rámci levice. Já hodně lidí znám, kteří, protože nejen protože je stereotyp, že odbory jsou přežitky komunismu, ale protože ve skutečnosti převážná většina odborů, které já znám v České republice, jsou takové nefunkční a neschopné a jenom organizuje zájezdy a je to případ i na našem pracovišti. Ale osobně myslím, že by byla chyba do nich nevstoupit. Spíš vlastně je to struktura, která je slabá a je možné ho nastartovat. A není to vždy lehké. Já jsem měl strašné skarstnou zkušenost s našimi odborami, abych mohl dlouho o tom hovořit, ale zároveň to znamenalo, že lidi si všimli, že odbory můžou něco dělat a jsme nastartovali vůbec konverzaci o tom, že jako lidi vůbec nenapadlo, že odbory jsou něčím jiným než nějakou větvou vedení našeho ústavu výzkumního. Mysleli, že odbory to jsou tam, aby nějak, když ředitel chce, aby vypracovali nějaký dokument, tak odboráři pracují na tom dokumentu a jako, že by měli přijít s nějakým návrhem a vyjednávat, to je vůbec nenapadlo. Ale ve skutečnosti odbory v České republice podle zákonu mají poměrně silnou pozici, kdyby byli aktivní. A stačí nejen 12%, ale stačí, myslím, že 3 lidi v pracovišti a už vedení musí jednat s odborami a můžou být poměrně silné, i když je malá skupina. A tak doufám, že teď ta nadcházející krize bude příležitost k probouzení odborů, možno ne hned, aby se staly nějakou revoluční silou, ale aby lidi si všimli, že odbory můžou něco žádat a můžou být hlasem zaměstnanců a můžou reagovat na problémy, které máme. Já si můžu reagovat? Já bych těm odborům, myslím, že dost lidí si všímá, no, to, že jestli v České republice fungují nějaký odbory, tak jsou většinou žlutý. A že je trošku problém s tím, že je to přesně, no, to prodloužená končetina vlastně státu potažmo zaměstnavatele, kdy teda nějaký vybraný jedinci z té firmy nebo z té oblasti vlastně to tak nějak to participují to jenom do té míry, to, aby to bylo výhodné to pro ně a nic moc se neděje, ale není, jako fakt bych to chtěla klidně všechny vyzvat směrem třeba do toho sociálu, jo, to my vlastně jsme strašně dlouho odbory neměli, měli jsme cosi to a máme, co se nazývá
Asociace poskytovatelů sociálních služeb. Ta Alice, není to vlastně dávno, co vznikla a už se nějaký věci dějou. Podle mě to má opravdu smysl, to jako, když nejsou odbory nebo profesní skupiny vlastně funkční, založit si paralelní svoje a zkusit to dělat jinak. Není to, zdá se, zas až tak těžký. Tak možná můžeme jenom připomenout, že vlastně aktuálně vyhlásili stávkovou pohotovost vlastně odbory na úřadech práce. Čímž to jsem jako pochopila, tak se vlastně brání nějakým dlouhodobě nízkým mzdám, tak taky vlastně tomu přetížení, který teď na ně spadlo jako v souvislosti s tou klasickou agendou, s agendou těch příspěvků na bydlení a plus ještě vyplácení těch humanitárních dávek. Takže třeba, co jsem tady jenom chtěla zmínit, aby to jako úplně nezapadlo a taky ta vlastně reakce té vlády je taková docela výmluvná, že jo. Tak jo, tak znovu opakuju, jo, tak Pavel. I drobnou poznámku, jsme slyšeli zmínit, jakoby, jak dopadají ty problémy na ty nejnižší postavený lidi ve společnosti. Jedna z věcí, kterou dlouhodobě levice v České republice přehlíží, je to, jak dopadá krize na střední třídu, která by mohla být potenciálním spojencem pro tu dělnickou. Přesto si spíše nechala přemluvit, že je spojencem těch elit a těch velkých vlastníků kapitálu. Vidím v tom velkou chybu, protože mimo jiné, když se podívám i na ty propočty, co pro živnostníky, kteří jsou součástí nižší střední třídy, nynější inflace znamená, v případě, že mají hypotéku a další věci, tak z takového 50 tisícového platu se nestahuje celá ta částka, která jim zbývá k životu z těch 50 tisíc, ale oni mají omezenou částku k životu tím, že právě jsou platí leasingy a všechny tyhle ty věci. Málo se to zmiňuje, málo se třeba mluví o tom, jestli by mohli mít svoje odbory mimo jiné živnostníci. Protože se, mám pocit, trošku na levici předpokládá, že živnostník rovná se podnikatel, což je zase taková obrana proti té falešné představě, že odbory jsou špatný. Přijde mi, že tady to je nějaké jako vyrovnávání těch falešných představ. A myslím si, že i o tomhle by se mělo mluvit. Ta krize dopadá nejenom na nejnižší, bude dopadat i na tu střední třídu a střední třída si musí uvědomit, s kým je v tuto tu chvíli na jedné lodi. No, já si myslím, že je to naprosto případný, protože střední třída je jako taková, to u nás to jako prakticky není, nebo jenom velice úzká. Jo, to vlastně z těch čísel, který teda to vylezly z toho průzkumu k té minimální důstojné mzdě, tak tam zaznělo mimo jiné to, že vlastně roste počet zahájených exekucí a zdaleka se netýká jenom teda lidí to na takzvaném okraji nebo prostě to na ekonomickém dně. Vlastně růstem cen a růstem cen bydlení je ohrožena 1,1 třetina obyvatel. Což teda to opravdu to jako není to jenom to ten mýtický chuděz, to jsou to prostě i lidi to, kteří žijí v nájmu a můžou mít poměrně i solidní příjmy, ale to ty nájmy můžou být to takový, že prostě i tak to přesáhnou 40% prostě to, toho, co vydělají to, což je to velký to problém, protože pak se nedá spořit, pak vlastně to je jakýkoliv výkyv, jak ta klasicky zmiňovaná rozbitá pračka, znamená to vážný ohrožení nějaký ekonomický stability. Lidi to primárně řeší tím, že se berou půjčky, které nezvládají a jsou trošku to zkreslený to i čísla vlastně počet exekucí díky milostivému létu to tak jako obecně to jako klesl. Ale to raketově roste počet toho lidí, který nově to do exekucí spadají. Jo? A to jsme to teprve jako na začátku, to, ta inflace jede, to je jako nějakou chvíli, to vlastně to složenky za drahé energie, to tak přistály přednedávnem. A není to chyba se asi domnívat to, že tohleto bude nějakým způsobem gradovat. Myslím, že To se týká i nějakých těch plošných jako dávek, to klidně bych je dala, protože myslím, že tady neexistuje skoro nikdo, kdo by je nějakým způsobem smysluplně nevyužil. A ten opravdu drobný zlomek lidí, pro který to budou drobný na svačinu, to už asi nějak přežijem. Ale
Myslím, že je možná i čas začít se bavit o nějakém základním nepodmíněném příjmu nebo o plošné dávce ANZIH. Protože vlastně střední třídu nemáme a ten pát je to hodně strmej, no, co se teď děje. Další otázka. Tak jestli není, tak já možná se ještě takhle na tebe obrátím, protože ty vlastně v tom svém příspěvku tak si vlastně tak jako velice stručně, ale kritizovala si teď ten příspěvek vlastně těch 5000, o kterém se neví, jak se bude administrovat a podobně. Tak ono to taky možná si myslím nemusí být jako úplně pro každého zřejmý. Třeba v čem je jako u tady toho kroku té vlády ten problém? V první řadě problém je ten, že ten příspěvek by měl mít asi nějaký opravdu široký zásah, ale už z kraje tak je osekaný vlastně jenom na rodiny s dětma. Tím pádem nám z toho vypadávají jednotlivci, vypadávají nám z toho seniori, vypadávají nám z toho lidi, kteří pobírají nějakou formu důchodu a tak dále a tak dále. Na ty se vůbec nedostane. Další věc je ta, že byly trošku i zmatky ohledně toho, jaký bude teda ten strop příjmu, od kterých se bude odvíjet. Ministerstvo si nechalo natisknout i letáky, kde prostě je zmíněnej to čistý, protože se to vždycky počítá z čistýho. Jurečka se pak vyděsil to, tak řekl, že bude hrubej. Už tohle tak nějak naznačuje ty zmatky, které by kolem toho mohly nastat. Další věc je ta, že nevím, jestli ta chronologie, jestli ta souslednost byla vysloveně takováhle, ale mám pocit, že to bylo v reakci na tu stávkovou pohotovost úřadu práce, takže to bylo, jak když střelí do vran, takže ne, ten příspěvek nebude zprocesovávat úřad práce, už takhle toho mají hodně, uděláme to nějak jinak, založíme to asi nějakou pracovní skupinu, která by s tady letím mohla pracovat, což je jo, why not, to je, jako já mám úředníky ráda, jo, to, ale u vlády, která se honosila tím, to, že sekero, kterou zatěla do futra tím, že zruší superhrubou mzdu, bude vyvažovat nějakýma to čistkama to právě to na úřednických pozicích, to taky prostě směšný. My chtěli tady tu věc řešit zrovna tím, to, že navýší počty úředníků o nějaký další to, který se budou starat o tuhle dávku. A co je na ní ale úplně nejhorší je to, že je to prostě jednorázová věc. Tohle to si můžou dovolit v Německu nebo v Rakousku, kde je to opravdu jenom nějaká injekce, co se týče posledních událostí posledních měsíců, ale ty lidi jsou tam jinak zastabilizovaný a docela dobře to funguje. Tohle to nedává smysl to v tadyhle tom chlívu na kolečkách, kde žijeme my, to, kde sociální stát to je prostý slovo a rozpadá se pod rukama už mnoho let. A je to prostě, jak když plivne do lesa, ty lidi mají fixní náklady. S tou inflací elektrika a energie, to je taky fixní náklad, to si neřekneš to, že prostě tenhle měsíc ho nezaplatím, nájem, to stejný. Tohle jsou všechno to, ty rostoucí položky a tím pádem, jestli má existovat nějaká funkční pomoc, musí být průběžná a musí prostě přistát na tom účtu a měsíc to, tak jako vy musíte platit složenky a měsíc. Nevytrhne to opravdu 5000 na dítě, zvlášť teda to u lidí, kteří žádný nemají. Je to nekoncepční, to vlastně to moje oblíbené oprašování vářit zeličky v hořícím baráku. Tak jo, tak koukám tady, že se vyskytuje dotaz. Tam je možná ještě další. Spíš komentář k těm dávkám na děti. Mě tam zaráží jeden takový kontrast, souslednost, kdy vláda nejdřív vezme studentům slevy na jízdném a potom přidá rodičům příspěvek. Asi to nebylo od nich tak vědomně zamýšleno, ale na mě to prostě působí jako přesun od dětí, které neví, co je dobré, k rodičům, kteří to umí pořádně zařídit. Jako ta částka je jiná, ale ten kontrast, kdo s tou částkou může zacházet,
To mě prostě zaráží. Můžu? Jasně. Ano, vlastně ve skutečnosti je to ještě vtipnější, jo? Já jsem četla teda komentář vládní koalice, myslím, že to psal dokonce i snad sám premiér Fiala, že pointa má být taková, protože ty dávky, tak se nevztahují to tak, jak to většinou bývá, to třeba u přídavku na děti a podobně, to do té doby, dokud studujete, ale je to do 18 let ten 5 litr. takže prostě pokud máte starší děti, starší studenty doma, tak už nedostanete nic a zdůvodněný to bylo tím, to, že od 18 to už jste to pravděpodobně někde na vysoké škole nebo něco a můžete u tohoto veselé chodit na šichty. A měli byste nějakým způsobem se k tomu podstavit zase odpovědně a ty peníze si vydělat. Takže jo, tohle je prej ten reel jako důvod. Tohle to je vtipný, tohle mi přijde ještě lepší to jako ořád. Tak jo, tak kdo dál? Tamhle vzadu? Pravice se rozhodla na aktuální se chvíte hodit na to zaměstnancům veřejného sektoru a problém je také v tom, že vlastně se zastávají média v tom, že opakují tu pravicovou propagandu třeba v tom, že argumentují, že zaměstnanci veřejného sektoru jsou placeni lépe než v soukromém sektoru, ale přitom, když by to člověk možná ošetřil o rozdílnou strukturu vzdělání, tak by zjistil, že je to vlastně naopak. A i v mezinárodním srovnání je vidět, že naopak jsou ty čeští zaměstnanci veřejného sektoru placení relativně špatně ve srovnání se soukromým sektorem. Ale jak si média zcela nekriticky opakují tu pravicovou mantru a podobně další teď populární argument nekriticky přejímaný médií je v podstatě obvinovat lidi ze sobectví, pokud chtějí dorovnat mzdy o inflaci. A proto bych se rád zeptal Evy, když vlastně mluvíš s těmi lidmi, tak nakolik oni podléhají té propagandě, jestli to třeba není jeden z důvodů, proč jsou v Česku tak nízké mzdy, že vlastně lidé nejsou zvyklí být důraznější při prosazování svých mzdových požadavků a jestli by třeba, jestli máš třeba nějaké nápady, jak by levice v tom mohla sehrát nějakou osvětovou roli. Teď já jenom jako pro upřesnění, když mluvím s těmi lidmi, to jako myslíš jako kolegy sociální práce nebo klienty nebo obecně lidi? No tak třeba, jak jsi říkala, že jsi dělala nějaký ten Jo, tak v tom průzkumu jsme se neptali, co si myslí teda o nás, to jako o sociálních pracovnících. Když bych se nějak zamyslela, s čím jsem se setkala v práci, tak s ničím, protože ono je to tak ošetřený, to my to máme to v etickém kodexu, že se nesmíme se svýma klientama bavit to o svý práci a o tom, kolik bereme a o platech a podobně. To je právě, že to trošku triky to a přijde mi, že je to přesně ten důvod. Nevím, jestli si to plně uvědomujou ty organizace a jestli si to plně uvědomují moji kolegové, ale je to přesně takový to rozdíl a panuje, jo, to, aby vlastně došlo ke zmatení mezi těma klientama a mezi těma lidma, který teda jim tu péči dávají, aby nebylo možné se sjednotit. Občas se asi jako povede s někým navázat to tak nějak na tajňáka, třeba nějaký hovory, že sám to jako klient začne, ale bývá to teda velmi zřídka, to aspoň nevím to, mně se to nikdy nějak moc nestalo. Co si vybavuju, zmiňovali ale lidi jako docela dobrý příklad, když se odborově organizovala Senekura, že tam byly teda hodně odbojní i klienti a že to tam to snad nějak šlo v ruku v ruce, ale to by mohli spíš říct lidi, který byli přímo u toho, já to mám spíš z druhé ruky, tohle. Takže to je problém. Myslím, že v tomhle tom je obrovský potenciál právě. Docela o tom přemýšlíme s tou Krysou,
právě to v těch intencích, že se snažíme spojovat jak lidi, kteří v tom sociálu dělají to, tak ty uživatele snažíme se kontaktovat vlastně s pacientskýma, s klientskýma organizacema, který jsou, i když většinou to je taky jako problém, no to tam to většinou táhne jeden nějaký odhodlaný člověk, který to pak schoří to a celý to ten spolek se to jako rozpadne, jo, protože ty lidi fakt toho mívají jak buchet a je pro ně hodně těžký dělat ještě něco takhle nad rámec, konec konsulta známe my, jak je těžký dělat něco nad rámec občas. Ale myslím, že to, že jo, že tohle je ta cesta. Že by bylo dobrý nějakým způsobem ty lidi oslovovat třeba mimo ty služby při nějakých přirozených interakcích, což je to důvod, to je jako vytvářet třeba nějaký komunitní sleziny. Měli bychom podle mě dělat ty naše aktivity hodně nízkoprahový a měli bychom se snažit zapojovat to fakt i ty lidi, který mají to jakýkoliv teda to nějak tohoto znevýhodnění, no. Děkuju moc, tak přemýšlím, jestli další to z publika, ale ty jsi dělal nějaký poznámky, tak možná chceš nějak okomentovat teď? Já jsem chtěl reagovat na ten problém dorovnání mest na inflaci, že právě si myslím, že bychom mohli to vzít tuto příležitost, že se to může stát nějak jasnou a očividnou věcí, která by mohla být zásadní požadavek všech zaměstnanců v zemi, ale zároveň to dosáhnout žádá to celá hodně politického organizování a jako úplně přeměnu toho, jak lidi chápají svou práci a svou participaci v různých organizací jako odborů. Ale možná ta výzva, pokud skutečně čelíme této výzvě, může to být užitečné, protože například jak u nás na Filozofickém ústavu, když říká někdo v odborech, že my bychom chtěli mít kolektivní smlouvu, kde je garantováno, že naše platy budou se navyšovat, budou dorovnat inflaci, už uvnitř odboru někdo jiný řekne, to ani nemůžeme chtít, protože peníze nejsou. Ale pak to, když vyhrajeme tento argument uvnitř odboru, pak řekneme ředitelovi a ten ředitel říká, no to bych velmi rád, ale já nevím, jaký bude můj rozpočet za rok. Tak řekněme, dobře, tak to znamená, že musíme mluvit ještě s někým vyšším. Tak půjdeme spolu na vedení Akademie věd. A oni řeknou, no, ale to je vláda, která určí náš rozpočet. Tak půjdeme společně žádat a můžeme jako přitom to využívat, abychom se učili, jak to funguje, jak to právě bylo asi schválně uděláno v 90. letech, aby jsme nevěděli, odkud ty peníze jsou, abychom vyjednávali s lidma, kteří nemají vlastně v moci ty rozpočty. Takže můžeme to prolomit a se učit, je to edukativní, ale zároveň můžeme se spojovat a jít k těm lidem, kteří skutečně to mají v moci. Takže mně přijde, protože když chci, jako myslím, že by byl úplně normální žádat 10% navýšení, ale řekněme jenom inflaci to, je to takové tak skromný požadavek, že těžko se skutečně argumentuje proti tomu, skutečně, a mohli bychom z toho něco vytěžit. Děkuju moc, tak jsem ráda, že se už takhle jako vyrýsovali vlastně nějaké jako návrhy těch strategií, které můžou být nějak jako platný v tuhle chvíli. Tak zase se obrátím tady na vás do publika, jestli k tomu někdo máte nějaký dotaz, komentář a podobně. Já mám dotaz. Jedním z důvodů, proč podle mě radikální levice není tak nějak moc silná v České republice, je, že tady je poměrně malý množství stávek.
To se dá možná vysvětlit tím, že lidi nejsou zvyklí na sebe emancipaci po 40 letech stalinismu, ale myslíte, že se to tím dá vysvětlit úplně? Jaký jsou důvody, proč je tady tak málo stávek vlastně v České republice? Tak nevím, kdo na tu otázku chce odpovídat. No, tak jeden důvod je proto, že si odbory zvykli na to, že organizuje zájezdy jenom, ale samozřejmě, to vychází z té funkci, kterou plnili odbory za minulého režimu. A ještě česká společnost od té doby neproběhla tím procesem, asi tak, jako sebeemancipačním procesem, že by jsme sami se organizovali a vybojovali něco. Že stále slychám od svých kolegů, že to by bylo nějak jako nedůstojné, nebo to by jsme neprokazovali respekt našemu ředitelovi, kdybychom, to neříkám, nemluvím o stávkách, ale jenom kdybychom řekli, že toto vůbec chceme. To vůbec něco chtít je problém. A je pravda, že my máme není to zisková firma, takže a teoreticky, i když ne fakticky, teoreticky, ale tento ředitel je zvolen námi, ale nepřímo, je to komplikované. Ale jako lidi jako myslíš, že to není skutečný šéf, který má od nás zisk. Takže doufám, že by to bylo lehčí v továrni, ale i tak vůbec, myslím, že jako první krok by bylo vůbec to nastavit, že prostě můžeme něco chtít a pokud to chceme potom dosáhnout, musíme začít nějaký proces a uvidíme, kam to spěje. A ne začít tím, že to už jako chtít něco je špatné a musíme očekávat, že to přijde prostě zvenku nebo ze shora. Takže asi bych aspoň začal tím. Já teda můžu mluvit za tu úzkou skupinu péče, ale myslím, že se to projevuje do určitý míry to vlastně jako skrz ty obory, ale že přesně jak říkal Joe, to nejenom, že je to něco neslušného, to je, že možnost stávky je vysloveně amorální věc, kdy si vlastně berete za rukojmí svý vlastní klienty to nebo lidi, o kterých se staráte. Ty lidi to tam velice málo vnímají vlastně tu vrstvu, že to není jenom to o těch našich platech, ale jak už jsem říkala, že je to vlastně o nějaký kvalitě té služby, že pokud nám na těch klientech záleží to, tak hergo, tím spíš musíme stávkovat a tím spíš se musíme organizovat, protože jako hlavně, že pláčeme to každý den nad tím, že jsme vlastně to poměrně bezzubí, pro ty lidi toho nemůžeme moc udělat, že vlastně moc málo energie nebo vlastně i moc málo kompetencí na to, jak ovlivňovat, jak dělat kritickou sociální práci, jo? To, jak ovlivňovat to, zasahovat i do těch struktur, vlastně se z nás staly, a teď bych nerada to, aby to vyznělo to nějakým dehonestujícím to způsobem, ale opravdu jenom to ty pečovatelky bez nějaký odpovědnosti i směrem to tlačit nahoru, že si teda jedeme to mravenečkovsky, tu svoji práci, to jako dole a jakákoliv činnost, ať už teda to stávková, odborová nebo směrem nahoru, to, tak je to okrádání klienta o čas, komplikace jeho situace a tak dále, to něco vlastně, čím ho poškozujeme, což není pravda. To je asi základní jako message, která před těma odborama to jako stojí, to, že je tohleto opravdu lživý, že nějakým způsobem to příjemce té vaší služby není to tímhletím poškozený, to, že se to jenom tady tím způsobem předkládá, aby se člověk cítil špatně.
Tak já možná takhle zkusím to shrnout, že vlastně jsme se tady bavili o těch možných strategiích, kde jako jedno z toho vyplývá třeba nějaký vlastně to komunitní organizování, jako založený třeba prostě na těch takových těch organizacích z dola, vlastně na propojování jako různých skupin. A pak ta druhá strategie, vlastně, kterou jste taky jako zmiňovali oba, by byl nějaký vlastně jako důslednější postup na těch pracovištích. Je vlastně na těch, který třeba, protože vlastně je to zajímavý, že vlastně vy jste i oba sem vlastně přinesli tu perspektivu, nejenom tu jako, že jste odborníci na něco, ale vlastně tu perspektivu vlastně z té svojí práce, z toho organizování jako na tom pracovišti. A vlastně, jako, jak vlastně teď říkal Joe, jako důsledněji v té hierarchii, tak kdo je ten, kdo o tom rozhoduje a ten, který je pohnaný k té zodpovědnosti, proč sociální pracovníci nebo proč filozofové mají nízký plat. Takže to jsou takový, řekla bych, jako hodně dobře formovaný smysluplný strategie. A já vlastně možná měla takovou jako závěrečnou otázku, protože vlastně ty jsi tady mluvil o tom, že vlastně nějaký ty vize, který levice nabízí vlastně k řešení těch krizí, který máme, tak vlastně jsou to nějaký jako vize vlastně přitažlivý, jsou třeba zajímavější než ty vize, které třeba může nabídnout nějaký to jako liberální politický spektrum. Ale právě mě u toho napadlo, že problémem těch našich vizí je zde, že jsou jako hezký nebo smysluplný, prostě mají spoustu pozitiv, ale ten problém je, že vlastně nejsou jako kredibilní, nejsou prostě takový, že vlastně by třeba ten člověk, který o nich slyší, si řekl jako jo, tohle to vlastně je realizovatelný a proto zatím jako já půjdu. Tak jsem se vlastně chtěla zeptat, pokud jo, jako vlastně můžeme propojit i s těma strategiemi, o kterých jsme se bavili, tak vlastně co by bylo tím způsobem tou strategií, jak vlastně ty naše vize učinit teda i jako uvěřitelnýma a jako realizovatelnýma. Jo, já myslím, že je to jistě tak, je to výzva, protože začínáme v bodu, že v médiích se vyše 30 let slyšíme pořád, že vůbec něco, co je trochu jiné, než máme dosud, je nereálné. I vůbec chtít to, co třeba mají na západě, je to nereálné. Jako dorovnat inflaci, to je úplně normální bod na kolektivní smlouvě všude na světě, kde fungují normální odbory, ale tady je to nereálné, protože to je jako utopistické chtít, aby šéf věděl rozpočet příštího roku. Takže musíme jako začít mluvit s lidma, samozřejmě i s lidma, kteří jsou nám v okolí a organizovat mezi nimi, když máme příležitost vystupovat v médiích a možná to nepřijde hned, ale krize je to situace, když věci, které před chvíli vypadaly úplně nereálné, z ničeho nic jsou to velmi reálné. Viděli jsme to během covidu nejdřív a pak zase, když začala válka, že ta jako byla, jako fakticky byla velká generální stávka hospodářství během prvního lockdownu, nebo spíš lockout, řekněme, ne stávka zaměstnanců, ale zaměstnavatelů a vlády, ale prostě bylo to možné a bylo to možné najít peníze na různé věci, kde 30 let se slyšelo, že na to peníze nejsou a tak hodně věcí se ukázalo, že už je možné a můžeme na to odkazovat. A taky můžeme říct, že nic nedělat je taky nereálné ve smyslu, že je tolik problémů, že jako není reálné pokračovat v tom, že nic neděláme, nebo v tom, že budeme opakovat ty samé opatření od 90. let. To je to, co nabízí současná vláda. Takže myslím, že máme na ty věci odpovědi a musíme se nechat slyšet. Děkuju a teda ještě nechám tebe ukončit třeba nějakou závěrečnou myšlenkou. Já se pohybuju spíš na té mikroúrovni,
Co se týče oslovování nějakých mas, já mám dlouhodobě pocit, že je to trošku problém, že vlastně ty levicové myšlenky to jsou hrozně komplexní a jsou strašně široký a blbě se pro ně hledá nějaký stručný jazyk, protože lidi nejsou hloupí, ale to nemají opravdu toho moc té energie a času poslouchat nějaký věci, které jsou složitější to než jednoduchý to neoliberální hesla, nedej bože, to prostě nějaký nahnědlý zvolání. A ty levicové věci jsou to právě, že to je jako držej toho pohromadě to fakt v nějakém jako kontextu, to je to velice to je jako bohatý to, živej to jako organismus to, kde ty věci vyplývají ze sebe, to nějak navazují, proto jsou dobrý a dávají smysl. Na rozdíl to třeba od toho, jak řeší to věci Piráti, to pardon, jo, to, ale že to je prostě, to je jako vytahování to je jako jednotlivých věcí, to, který se řeší to ad hoc, to a je z toho slepený se k vlaštovčí hnízdu. Tohle si nejsem úplně jistá, jak by se to dalo komunikovat, jestli je na to vůbec prostor, jakým způsobem lidi spolu mluví a na té mikroúrovni mě napadá, že by měli lidi chodit hodně do hospody a ven z Prahy a tam se s těma lidma povídat a nejenom se s nima povídat, ale že by dobrá cesta to podle mě to k tomu, aby se člověk získal něčí důvěru, kterou prostě potřebuješ to, aby tě poslouchal. Je pro něj třeba něco i udělat to. Takže choďte vařit to třeba s FNBO a tam si povídejte s těma lidma, protože to budou vědět to, že vy nejste to nějaký trouba to, který jim tam to přišel kázat a vykládá své věci, to jak podobní to obchazeč, to jako z Biblí, ale že jste opravdu to schopný pro ně i něco udělat, to tímhle se získáváte jakoby ta kredibilita, to dělejte pro lidi věci to a pak po nich něco chtějte. Tak jo, děkuju moc krát. Tak už myslím, že i prostor do ty otázky už jsme taky vyčerpali. Takže já bych na tomhle místě teda tu naší diskuzi ukončila. Čímž teda zaprvé děkuju oběma panelistům za skvělou debatu, moc mě to bavilo. Děkuju teda i vám za ty otázky, za to, že jste se zapojili. A co říct, tak vlastně dny antikapitalismu 2022 už končí. Myslím, že to byl hezký víkend, že jsme si to všichni užili a prostě uvidíme se v ulicích.